posledních dnech mluvíme pořád jenom o Avengers, už to chtělo maličkou pauzu, přemýšleli jsme jakou. Avengers určitě utrží všechny prachy světa, tak jsme si řekli, co se podívat na nějaké snímky neúspěšné, na komerční, totální propadáky. Podívali jsme se tedy do historie a představujeme vám 5 komerčně neúspěšnějších filmů roku 2017. 5 největších propadáků roku 2017. Na pátém místě se umístil snímek Geostorm. Je to velký katastrofický film za 120 milionů dolarů. K této částce se do určité míry vyšplhalo také kvůli tomu, že ten film podstoupil poměrně zásadní přetáčky. Původně ten film točil Dean Devlin, což je dlouhodobý spolupracovník Ronalda Emmericha, který točil Godzillu, Den nezávislosti a všechny tyhle ty velkolepé katastrofické filmy. A ten jeho parťák Dean Devlin, jeho spoluscenárista, spoluproducent, si chtěl zkusit režii taky. Nikdy předtím to nedělal a zřejmě mu to na poprvé nesedlo, takže s tím Geostormem byly ohromné potíže, jak už jsem říkal, přetáčel si to. A nakonec ten film skončil ohromné ztrátě. Ta ztráta konkrétně činila 71 milionů dolarů. Takhle neuvěřitelné číslo prodělalo studio na filmu Geostorm. Čtvrtá příčka, velká čínská zeď. Hollywoodská studia si myslela, jak neuvěřitelně očůrají systém, jak se spojí s Číňany, jak proniknou na tenhle ten velký rozvíjející se trh, jak se zavděčí tamnímu publiku a zároveň zahrají do noty i tomu západnímu, americkému, evropskému. Připravili tedy snímek o velké čínské zdi, který byl zároveň mytologický, velkolepý, byly tam velké bitvy a přední role hráli američtí herci, v první řadě tedy především Matt Damon. Jenže ten film sice hezky vypadal, ale příběh byl naprosto banální. Byla to klasická nuda, kterou už jsme viděli mockrát a čínské publikum ve finále spíš uráželo, že má zachraňovat nějaký běloch, i když samozřejmě ty jednotliví čínští hrdinové jsou ve většině případů daleko schopnější. Nakonec to tedy nedopadlo, nepřišlo tolik diváků, kolik by bylo potřeba a snímek tratil 74,5 milionu amerických dolarů. Třetí snímek v tomhletom žebříčku absolutních finančních nešťastníků. Ten film se jmenuje The Promise a je to velkolepé romantické historické drama, které bohužel pojednává o kurdské genocidě. To opravdu není téma, které by dokázalo nalákat do kin davy. Je to něco temného, pochmurného. Navíc v mnoha státech světa je tohleto téma tak trochu tabu, takže ten snímek buď nebyl vůbec promítaný, nebo byl málo propagovaný. Stálo to 90 milionů, protože samozřejmě byly potřeba ohromné historické lokace, kostýmy, bylo potřeba zaplatit herce, hlavní role tam hráli Charlotte Le Bon, potom je tam Oscar Isaac a především Batman Christian Bale. A opravdu to všechno bylo strašně drahý, ten snímek vznikl jenom díky tomu, že do něj osobní peníze investoval magnát kurdského nebo tedy arménského původu. Nakonec ta ztráta tohohle toho filmu činila 102, přesně, je to tak přesně 102 milionů dolarů. Neskutečná ztráta. Ale to pořád ještě nic není, ta ztráta může narůst ještě víc. Na druhé příčce je snímek Monster Trucks. Možná jste o tom nikdy neslyšeli, možná se ani nedivím. Už ten námět zní naprosto šíleně. Tenhle ten film je o autech, uvnitř kterých žijí mimozemšťané s chapadly, kteří nějakým způsobem ta chapadla prostrkují do motoru toho auta a ta auta pohánějí, pak mezi sebou závodí, snaží se zřejmě zachránit svět, to už si z těch trailerů opravdu nepamatuji, film jsem jako naprostá většina z vás nikdy neviděl, takže detaily neznám. Hlavní roli hrál Lucas Till, což taky není žádná hvězda, ten akorát měl vedlejší roli v X-menech a potom si zahrál novou verzi seriálového MacGyvera, tenkrát to stálo 125 milionů dolarů, což nikdo nechápe, jak takovouhle částku mohli investovat do takhle neznámého a bizarního námětu. No a nakonec to byla ztráta, opět se podívám, aby jsme měli jistotu, 120
23 milionů dolarů. Tolik na tomhletom naprosto šíleném projektu tratili potom, když se sečetli příjmy skin z televize, DVDček, videokazet, já nevím čeho všeho, a odečetli se všechny náklady na rozpočet, na propagaci filmu, na všechny výplaty a podíly pro nejrůznější šéfy ve studiu a tak dále a tak dále. Minus 123 dolarů, šílený. Samozřejmě pořád může být hůř. Král Artuš, legenda o meči. Tenhle ten film měl být začátkem nové velkolepé ságy velkého provázaného světa, kde by se postavy nejdřív dočkávaly vlastních filmů, pak by se potkávaly v týmovkách. Všechno by se to samozřejmě točilo kolem kulatého stolu, takže rytíři, magie, bájná dávná stvoření. Všecko tohleto svým způsobem v tom králi Artušovi bylo. Bylo to tam nakousnuté, tu a tam se objevilo nějaké monstrum, tu a tam nějaké kouzlo. Ve středu všeho samozřejmě byli rytíři, ale nebyli to tak docela tradiční rytíři. Ten film točil Guy Ritchie, chtěl to udělat trošku jinak, tak to natočil podobně jako Sherlocka Holmesa, bylo to takové hodně soudobé, byla v tom moderní hudba, moderní kamery, jak od někud z Jasona Bourna. Ti hrdinové se honili skrz úzké uličky pradávných britských měst, bylo to opravdu netradiční příběh, nebyl moc dobrý, byla to opravdu taková klišovitá, podivná, nesourodá věc. Některým divákům přišlo super to, jak je to jiné, ale většina to naprosto nepochopila, nelákalo je to už z těch trailerů a diváci do kina prostě nepřišli. Tenkrát se do toho investovalo 175 milionů dolarů. Čistě jenom do rozpočtu. Nebavíme se o marketingu a o žádných dalších nákladech. Ty peníze samozřejmě opět do značné míry zahučely taky v přetáčkách, které se dělaly kvůli tomu, že testovací publikum naprosto nechápalo, na co se to kouká, a tak se ten film neustále upravoval, až z toho byl ten podivný tvar, který jsme mohli vidět v kinech. No a ten závěrečný prodělek potom činil 153,2 milionů dolarů. Tak velká byla ztráta, kterou dokázal udělat král Artuš a legenda o meči. Samozřejmě, co si budeme povídat, jednou jste nahoře, jednou jste dole. Hollywood na jiných svých projektech dokáže utržit ty obrovské stovky milionů, či dokonce miliardy, takže díky tomu pak může občas takhle zariskovat, vrazit peníze do něčeho, co už na první pohled vypadá nejistě, no a někdy je z toho takovýhle propadák. Bohužel, loni se to stalo právě těmhletěm snímkům. Pokud chcete vědět o těch filmech nebo o těch číslech, o té matematice víc, tak si určitě skočte k nám na web fandimefilmu.cz, je tam o tom podrobný článek, hodíme vám odkaz i tady dolů pod video a dozvíte se tam všecko potřebné, podrobné a tak dále. V tuhle tu chvíli je to ode mě k propadákům všechno, brzy se zase vrátíme k Avengers, kteří budou během tohletoho víkendu naprosto úspěšní. Očekává se, že celosvětově utrží během jediného víkendu 500 000 dolarů. No a zatím se s vámi loučím, mějte se krásně, sdílejte nás, lajkujte nás, dávejte odběr, až dáte odběr, tak nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať se vám naše nová videa ukazují a brzy se uvidíme u nějaké další zajímavosti. Ahoj!